Partnerem epizody je Volt. Služba, přes kterou si můžete objednat nejenom jídlo, ale třeba také drogery, květiny anebo elektroniku. A díky předplatnému Volt Plus navíc můžete získat spoustu výhod. Třeba dopravu zdarma a nebo slevy do vašich nejoblíbenějších podniků. Ahoj, právě posloucháte zkrácenou verzi rozhovoru s Janem Punčochářem. Rozhovor v plné délce najdete na našem Patreonu, webu ukulatehostolu.com a nebo na Spotify. Výjimečně je bonusová část tvořena z první části rozhovoru, kde probíráme s Janem Punčochářem třeba jeho cestu po Vietnamu nebo michelinské ocenění. Tak si to užijte. Vy jste nedávno vydal kuchařku, jak vaříme u Matě. Je to první kuchařka? Je to první kuchařka. Proč teď? Nebo proč po tolika letech první kuchařka? No. Já to ani nevím, proč teď. Já jsem se na to chystal od vlastně otevření restaurace u Matě, takže my jsme ty fotky a ty věci, které jsou v té knize, dělali už od začátku, od prvního dne. Fotíme vždycky každý jídelní lístek, aby jsme to mohli dávat na Instagram, aby to bylo prostě na sociální sítě. A pak jsem si řekl, že proč nevydat kuchařku, která bude kopírovat to, co se vaří u Matě, ty takové stálice, které ty lidi si můžou udělat doma. Teď je to strašně hezký, protože ta kniha se velmi dobře prodává, ale ještě víc mě těší, že ty lidi podle toho vaří a opravdu se jim to daří. Jo, že mi chodí každý den na Instagram, jak dělají buchty, jak dělají telecí řízek, jak bramborový salát, jak prostě ty klasický hranolky hodně kapří. Takže mě to těší, že to není kuchařka, kterou vezmete, krásně si ji prohlídnete a hodíte ji do té knihovny, ale že jsou mastný ty kuchařky. A tak by to mělo být, protože když máte kuchařku, tak z ní jako chcete vařit. Tak to mě těší nejvíc. Vaše restaurace se zaměřuje na rakouskou a českou kuchyni. Čím je ta rakouská speciální? Protože já, když jsem byl v Rakousku, tak se přiznám, že jsem měl celkem problém se tam jako dobře najíst, když jsem nechtěl vlastně jako obyčejný řízek. Já jsem vlastně hledal všechno, já jsem hledal něco jako speciálního a všude mi nabízeli řízky a vlastně celkem jsem s tím měl problém. No tak jsem asi špatně hledal. Ale kde? V Rakousku? My jsme byli kolem jezer, Zelamsí a takhle. Aha. A vás pak u Salzburku jsme byli, tam jsme si dávali ty jejich dobrůdky, tam samozřejmě to bylo super. Solnohrad, to je další místo, kde bych šel žít, kdyby to nebyla Praha. No a vlastně jako předtím ty jezera a takhle okolo toho, tak tam jsme byli a vždycky všude, když jsme přišli do nějaké restaurace. Šnicl. Tak šnicl, no. A říkal jsem, jako řízek znám, chtěl bych něco jako jiného. No ale ta rakouská kuchyně je plná právě vomáček, máte táflšpic, máte táflšpic sulc, různý saláty, resty, všechno, to je hrozně pestrá, krásná ta kuchyně. Takže jsem hodně hledal. Určitě, protože zrovna kolem těch jezer, tam jsou skvělý sladkovodní ryby, které když vám upraví, dělají koprový vomáčky, dělají křenový vomáčky, hodně podobný českým, trošku víc jako výraznější. Tam narazíte na krásnou gastronomii. Je pravda, že pak u ryby jsme skončili, no. A to si myslím, že jsem pak doporučil i to věc na tu restauraci, že to byla jako jediná, kde neměli 22. řízku, no. Fakt? Tak to slyším poprvé, teda. Fakt. No dobře, tak příště si nechám doporučit. No, tak zavolíte, já vám něco doporučím. Zrovna v okolí Salzburku, tam je to krásný. No pak v Salzburku jsme si přišli na svý s těma jejich sladkýma, nadýchanýma, bílkovejma knedlíkama. Máte mě to moc zrovna nechutnej. A to máte rád? Já jsem na sladký, takže jo. No tak Kaiserschmarrn taky krásný, ne? Císařský trhanec je taky fantastická věc, kterou já hrozně rád dělám. No ale třeba tam je právě úplně dole rare restaurace kousek za Salzburkem a ona měla dvě hvězdy Michelin. A teď, protože to je jenom ty velký města, teď už to možná se jim to vrátí, protože už taky to určitě Rakousko zaplatilo. A ty právě dělají úplně moderní rakouskou kuchyni, tak tam dostanete ty jejich saiblingy, to siveny, fantastické věci a to je paráda. Se zelím, lehce jenom zjemněný smetanou, kopr do toho trochu, fakt. Už se mi zbíhají sliny. No, skvělý. Rakousko já mám hrozně rád, i Německo. Objevuje se takhle někde v zahraničí i česká kuchyně? No ve Vietnamu jsme byli v jedné české kuchyně. V české restauraci jsme byli v Saigonu. To měl Čech? Ho Chi Minhovo město. Měl to Vietnamec, který žil tady a pak se tam odstěhoval. Měli Plzeň, teda měli jenom v lahvi, protože asi to tam moc ty lidi nepijou, tak jsme si tam dali řízek.
který nebyl řízek, a pak jsme dostali k tomu řízku, jsme dostali cosi, co jsme ani jeden, a to jsme tam, to jsem tam nebyl jako sám kuchař, ani jeden nemohli identifikovat, co to bylo. A byla to moje bramborová kašele, chutnalo to tak příšerně, že to normálně, to jsem říkal, to není možné, to chutnalo něco mezi bramborama s nějakým hnusným sejrem, no bylo to odporný. A tak jsme se ptali toho číšníka, co to je, a on říká, no tak to je bramborová kaše. No a říkám, to byste nepoznali. A ten řízek, co nebyl řízek? No, jako byl to řízek, a byl to hnusný. Jsem si říkal, i na řízku se prostě to dá zkazit. Bylo to z pankostrouhanky, ale ještě to maso nebylo osolený, bylo to prostě... Před lety se řešilo, jak Ano šéfe a další pořady zlepšily tady české restaurace. A jak je to s českými učilišti? Zlepšuje se to taky, když se zlepšují ty restaurace? No tak spíš učiliště je dobrý, ale jestli ty lidi to chtějí dělat, je důležitý. Já se, že máme samozřejmě učně, snažíme se si vychovat i svoje nový pracovníky, když vyjdou z toho učiliště. A teď jsme zrovna tam měli dva roky jednoho takového docela nadějného kluka, takže když udělal výuční list, tak jsme ho zaměstnali, no a on po prvním víkendu říká, že ho bolí nožičky. No, a to tam byl předtím dva roky. No, ale dělal 8 hodin, ne 14. Že ho bolí nožičky, že to nezvládá. No, takže musí tam prostě dneska, nechci, aby to vyznělo blbě, ale málo kdo chce makat. Má, protože je kuchařina a i číšníci, prostě i kuchař. To je od rána do večera strašná dřina. Jo, pořád s těma lidma, pořád na nohou, pořád se musíte usmívat a přitom třeba ten zákazník není úplně sympatický. A ty lidi to prostě nechtějí dneska dělat. Všichni chtějí dělat podcasty, že jo? Chtějí být na internetu, ale doopravdy do kuchyně se zavřít, to nikdo nechce, že jo? Zaměstnal jste někdy někoho z Masterchefa? Ne, nezaměstnal. Ale byli tam na praxi několik. Byla tam Kristýna, byl tam Roman Staša, bylo tam spoustu lidí na praxi, na stáži, ale nikoho jsem nezaměstnal. A čím to je? Nevím. Nechtějí makat, nebo... Nikdo se nezeptal, jestli je tam místo. Ta cesta těch vítězů je rozdílná. Samozřejmě vidíme Kristýnu, jak postupuje. Roman Staša jde zase úplně jinou cestou. Kde je pro vás nejzajímavější z těch vítězů, co se týče jenom přímo toho vaření, toho, jak se Kristýna. To je jasný. Čím to je, že ona zatím si tak jde? Je to ten drive přesně, jak říkáte, jo, že chce makat? Ona chce a obětovala mu tomu fakt všechno. Ona vyloženě tam šla, že miluje to vaření a že chce to někam dotáhnout. A jde si zatím skvěle. A já jí strašně fandím. Já myslím, že bude, už je, ale že bude jednou úplně extrémně dobrá. A ona už je. Takže to jí fandím, ale nemusíme jenom u Kristýny. Já myslím, že Roman se taky skvěle uchytil Besky, taky peče, že jo. Já myslím, že je to dobrý start pro to, aby se ty lidi tou kuchařinou nebo tou gastronomií mohli živit, a zatím to ukazuje, že jo. Kde teda hledáte ty kvalitní zaměstnance, když z Masterchefa jste nikoho nezaměstnal, ten člověk z učiliště, ten teda... Mě chcete rozbrečet, jo? Já vím, že to je těžký, a právě proto mě to zajímá, jestli se teda ty kvalitní lidé musí prostě přetáhnout od konkurence. No, to se asi nedělá už dneska, že by se přetahovali, jo. A vy jste říkal v DVTV, že objíždíte obce a podniky a... Já jsem se dělal legraci, ale samozřejmě, že... Tam bylo docela dobrý, když jsme odvírali tuhle restauraci, tak já jsem si vzal hodně lidí z Grand Cru, protože se mnou chtěli jít, ne že bych je přetahoval, ale chtěli se mnou jít, protože já jsem si je vybral, byli na mě zvyklí, takže já tam pořád mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, asi 10 lidí z Grand Cru a z Le Terroir, kteří šli za mnou a pořád spolu vaříme a obsluhujeme. A to je taková kostra, která to tam drží. A pak k tomu jsou ty lidi, kteří přijdou, naučíte, a mám hodně šikovný lidi, si myslím. Musím zaťukat. A strašně si jich vážím. Takže jdou prostě za váma. Že kdyby... Je jasný, že asi od Matěje nepůjdete pryč, ale prostě ten tým je s váma už několik let. No a jak je to v případě, že vy tam někoho vypipláte na nějakou špičkovou úroveň a on pak prostě řekne, tak naschle. To je vždycky. Ale to je normální, ne? Tak jako, když nastoupíte, jdete nahoru, nahoru, nahoru a už se dostanete na ten vrchol, tak potom
Logicky chcete jít někam dál, nechcete být na místě 25 let, chcete taky něco třeba budovat sám. A já jim to přeju potom, ať se taky sami sebe realizujou. A jdou dál, ať si to vyzkouší, protože ono přece jenom je něco jiného být jako kuchař, který zodpovídá za tu sekci, a potom je něco jiného, když máte na hrbu 30 zaměstnanců, 40 zaměstnanců a každý měsíc si musíte dát plat. A nezajímá nikoho, že zrovna nepřišli zákazníci. Jo, to si málo kdo uvědomuje a myslím si, že každý zaměstnanec by si to měl vyzkoušet, co je mít restauraci, víc restauraci a zkusit si to, když otvíráte a ty deprese a to jako, že vlastně třeba neuživíte svoji rodinu, že jo? To jako je každý, kdo podniká, nemusíte být v gastronomii, tak jde s tím rizikem do toho, že může zkrachovat. A v té gastronomii je to ještě bylo hodně horší. Nepřijde lidi, zavřete. To je v případě, že se chtějí osamostatnit, ale vyloženě případ, kdyby třeba někoho jste takhle vypipal a pak šel ke konkurenci. To je normální. A načapal jste takhle někoho, že vám tam přetahoval, že by přeplácel? Jo, tak asi ne přeplácel, ale přetahoval, tak je to na každém. Já si myslím, že ten zaměstnanec nebo ten člověk musí být spokojený v té práci a musí vědět, proč to dělá. A když už potom se dostane do toho vrcholu, že chce už jít jinam, tak bohužel takový je život a musíme se rozejít. Ale já jako nejsem, že bych je nenáviděl potom. Já je rád vždycky vidím, rád se s nima popovídám, jak se mají, rád je pozvu na pivo, na kafe, ale takový je život. No. Asi nebudete pořád s jedníma a těma samýma kuchařema, i když by to bylo hezký, ale to bohužel takhle nejde. Myslíte si, že je takhle pro kuchaře, který chce být úspěšný, důležitý, aby vycestoval za hranice? No, v dnešní době už je to míň, než to bylo předtím, ale samozřejmě je to důležitý. Víc se odtrkáte, poznáte úplně zase něco jiného, postavíte se na vlastní nohy, ale teď už v České republice jsou tak skvělí špičkoví kuchaři a restaurace, kde už to je úplně stejné jako v cizině. Jaká je ta vaše role teďka u Matě? Jak často ještě vaříte to jídlo? Vím, že jste tam nějak řešili, že lidé, kteří si rezervovali jídlo nebo třeba večeři u stolu, tak si mysleli vždycky, že tam budete vy. Pak byl ten problém, že někdy jste tam nebyl a lidi byli zklamaný. Tak jak je to u Matě? Jakou tam máte roli? No, já tam pořád jsem. Od úterý do pátku jsem tam, když nenatáčím, tak jsem tam. A v kuchyni, že vaříte? No, jasně. Jak u stolu, tak i samozřejmě se pohybuju u Matě jako ve velké restauraci, ale už neloupu od základu tu cibuli, ale už tam mám prostě šéf kuchaře a celý tým, který se o to stará, ale samozřejmě vařím. Není to tak, že bych seděl v kanceláři nebo... Já jsem si právě říkal, kolik vlastně na to máte času, když je natáčení Masterchefa. Když je natáčení Masterchefa, tak je to samozřejmě horší. Je to problematický, protože jste od rána do večera 4 dny v týdnu, jste ve studiu, takže to tam potom chodím jako sporadicky, ale jsou to 3-4 měsíce v roce, takže potom už tam zase jsem. Ale není to jediný pořád? No, tak pak ještě další. No. Ono se to nasčítá. A bude další série Masterchefa s váma? Teď asi ne, teď bude pauza nějaká, uvidíme, jestli nás vrátí, jestli ještě zůstaneme na obrazovkách. A vás samotného by to lákalo? No jasně, ježišmarja, to je super zábava, samozřejmě to má svoje výhody i nevýhody. Ty výhody jsou jasný, že je to dobrý přísun zákazníků do restaurace, spoustu jako benefitů, který k tomu máte. A já bych určitě chtěl, protože myslím si, že všichni tři to do budoucna ještě chceme dělat. Mě samotného vždycky zajímalo, když je tam ta výzva, kdy vítěz potom může dělat tu bagetu přímo v bageterii Boulevard, tak jaké tam jsou omezení? Protože určitě nemůže použít jako cokoliv, jakékoliv ingredience, protože pak se to reálně musí dělat v tom fast foodovém řetězci. Tak je to samozřejmě bageterie Boulevard má nějaký pravidla, nějakou knihu, co může obsahovat ta bageta, co nemůže obsahovat, aby se to dalo udělat. Takže určitě je tam počet ingrediencí, takže je to omezený, aby to stihli rychle udělat. Nesmí se tam používat vejce. Syrový. A musí to být asi oblíbený, ale jinak tam žádný extrémní omezení nejsou. Vy sám jste dělal bagetérii? No, jasně, když už to ušel let. Jsem každý den jezdil, že jo. Dával si.
Ne, ne, to vůbec jsem si nedal ani jednou, ale koukal jsem, na sebe na tom velkém plakátu, to bylo hrozný. Já myslím, že jsi říkal, že koukal jsem na lidi za výlohu, jak si jí dávají. No, ale to jsem ale koukal, to mě zajímalo. Jim. Jo, jo, no někdy, ale přeci jenom, když to děláte vy a potom se to dělá v tom velkém, tak malinko rozdíl asi. No a to si právě taky říkám, jaký je tam rozdíl mezi tím, co se udělá v tom studiu a versus to, co je pak v tom řetězci. Teď jsem to jako nechutnal, popravdě. Takže příště to budu muset ochutnat. Protože přece jenom asi v tom studiu, že během té soutěže se to dělá asi z trošku jiných ingrediencí. Ne, než to pak se dělá potom ze stejných ingrediencí. A nejsou to nějaké jako polotovary nebo něco? Ne, vůbec. Ne. To se potom připravuje přímo pro tu bagetérii a je to stejný, jako to dělají tam. To je stejný. No když už jsme teda u toho Masterchefa, tak pojďme se podívat trošku do zákulisí. V rámci toho hodnocení, ano. Vy už máte předem, když tak jako chodíte, ochutnáváte, bavíte se s těma lidma. Vy chcete, abych měl nějakou pokutu, jo? Vy už máte jasno o tom? Máme trochu jasno, ale ne vždycky. Víte, co tam je důležitý doopravdy, jak to jídlo chutná, jak se připravuje a už když chodíte a ochutnáváte přímo u nich, tak víte, jak to chutná, jak to oni vaří, takže uděláte si ten obrázek a pak už jenom to finál. Protože myslím si, že Přemek tady říkal, pokud si to pamatuju správně, že když to pak ochutnáváte na kameru, že jo, tak už je to většinou studený a nechutná to úplně nejlíp. Ale my to ochutnáme vždycky v té nejlepší kvalitě. A samozřejmě vždycky víte, jak to vypadá a potom, jak to chutná. A když vás vybírali do role porodců, tak do jaké míry třeba vás osobně stylizovali? Jestli už předtím, než jste se stal tím porodcem, tak nevím, jste nosil takhle obleky, nebo to přišlo asi s tou... No já doopravdy od malička už vždycky jsem se probouzal... Už od první třídy. Ano, vždycky v obleku. Jo. Mě nikdo jinak než v obleku neznal. Takže v kuchyni taky jedině v obleku. Chápu. Fotbal taky. Nejenom v obleku. Na Spartu jedině v obleku. Jenom v obleku. Tak jasně, že nás stylizovali, tak musí to tak být, aby jsme byli rozdílní, aby to dobře fungovalo, takže já doopravdy v obleku moc nechodím. No, tak kvůli vám, pánové. Tak to jsme rádi. To jsme to pocenili my teda, tak to se omlouváme. Jak přesně má Masterchef daná pravidla? Nebo se v průběhu i mění? Ne, ty pravidla jsou jasný, tam je velká bichle. I třeba to, že se řekne, v tomhletom dílu se nikdo vyřazovat nebude? Nebo to je i na vás, že můžete je říct? Je to i na nás. Protože třeba kdybyste opravdu neuměli rozhodnout, kdo je teďka ten nejhorší, tak řeknete, teďka vlastně nemáme koho vyřazovat. Jo, je to tak. Takže se to dá v tomhletom jako s tím hýbat. Jo, to s tím se dá, ale jinak je to jasný pravidla, protože to musí být stejný jak v Anglii, tak u nás, takže je to velká bichle, která se musí splnit a ty pravidla jsou jasně daný. Ale potom se dá tam trošku uhýbat. Když vybíráte ty lidi, kteří jdou do finále, jak moc tam vy myslíte na to, aby byli každý trošku jiný? Aby tam najednou jste nevybrali třeba 12 žen? I kdyby byly jako nejlepší. To kdyby bylo na nás, taky vyberem. Ne, si já tak radši. Ale musíte lidi být zajímavý, tak je to pořád. Jo, takže musí umět vařit a musí být zajímavý. Jako chtěli byste se koukat na člověka, který je úplně nejlepší kuchař na celém světě a je to prostě neřekne ani slovo. No takhle, kdyby tam byl jeden, tak si myslím, že to je zajímavý. Kdyby jich bylo také 12, tak to je show o ničem. Jo, ale naštěstí je dobrý to, že my hodnotíme jenom to jídlo, nehodnotíme ty lidi, takže je to cajk. Ale musí být samozřejmě zajímavý, tak je to televize, musí být zábava. Nemůže to být nuda. Já si říkám, no, jakože i to pro vás by to bylo, tak, no, kdyby jasně. Tam bylo 12 typově stejných lidí, tak jako... Kdyby to bylo 12 modelek. Proč? Už je zase pak jiná reality show. No. To já si možná chci. Šel byste do toho s někým jiným? S jinými porodci? Nebo asi by to nefungovalo. Asi by to tak nefungovalo, jako to funguje teď. My se docela dobře známe. A je to... Byli jste přátelé už předtím? Úplně přátelé jsme nebyli, ale znali jsme se. Ale jakože bychom se kamarádili, to ne. To nás dalo až Masterchefovství. Takže záleželo by asi, kdo by teda byli ty další dva. Určitě. Ale já myslím, že buď všichni, nebo nikdo, ne? Jeden za všechny, všichni za jedno. Přesně tak. Kristýna Němčková, když tady u nás před lety byla, tak říkala, že v Praze se pořádají, ona to nazvala tajné schůzky šéfkuchařů. Pořád bývají? No, nevím. Já asi už nejsem šéfkuchař, nikdo nepozval.
No tak když o nich víte, tak jste tam asi byl. Jo, tak já už jsem dlouho nikdy takhle nebyl, takže nevím, asi se pořádají, ale možná už to jsou ty mladí, kteří právě chtějí ty hvězdy a chtějí se o tom bavit. A o tomhle to bylo, že jste si takhle vyměňovali zkušenosti, že u nás byl tady kontrol z Michelinu. Jo, tak povídáte si do té doby, než se úplně opijete, tak si povídáte jenom o té gastronomii, protože to milujete. S kým jste nejvíc v kontaktu z Masterchefa? Kromě porotců samozřejmě. S kým? Asi s Romanem Stašou jsem nejvíc, jestli se bavíme o soutěžících. O soutěžících. No, s Romanem Stašou, tak my jsme kámoši. Já když on vyhrál, tak potom jsem ho ještě ten večer, co to vyhrál, oslovil, že bych s ním, protože byl kondiční trenér, tak jsem s ním začal trénovat a stali jsme se fakt jako kamarádi, přátelé, takže se navštěvujeme i jako rodiny, že to není jenom, že jsme se viděli v telce. Já nevím teda pořád, jestli to dělá, ale je to tak 2 roky zpátky. Já jsem zažil, že on přijel do rodiny a teď tam uvařil to své finálové menu. Takže to pořád jede. Nedělá finálový menu, ale dělá nějaký menu a prostě někam přijede, uvaří menu a zase odejde. A zároveň je i na Nově? Dělá snídaní znovu? Dělá snídaní znovu, moderuje a pak tam ještě každý pátek vaří, si myslím. Ale já ho nesleduju tak, že bych ho stalkoval. Nevím, ale znáte to docela přesně. Jo, tak víte co, máte to je hezký chlap, že jo, tak mě baví ty jeho kudrliny. Když vy někam vyrazíte takhle po České republice, a jak si hledáte tu restauraci, která vás zajímá? Je to, může to být gastromapa od Lukáše Helíka, Google recenze? Jsem nikdy neodevřel. Nikdy jste to nepoužil? Ne. A to Lukáše znám velice dobře a myslím si, že to dělá skvěle, ale já nejsem ten, že bych si takhle, spíš jako šuškanda. A já hlavně celý život dělám gastronomii a celý život jsem hodně jako vařil ve všech městech v České republice nebo i na Slovensku. A vždycky, když někam přijedu do nějakého, to by mohl potvrdit Přemek, že my vždycky přijedeme a tam spoustu jako známých, vím, kde tam je nějaká dobrá restaurace, jak vždycky přijdu pozdravit něco, protože to mám rád a objíždím, chodím jíst do těch restaurací a fakt to miluju. A Přemek mi říká, ty tady zase někoho znáš a já nikoho. Já říkám, tak to víš, musíš taky prostě tu kačku dát, že jo, a musíš taky jít do té restaurace. Takže já spíš jezdím po těch známých, nebo když nějaká šuškanda, když mi někdo řekne, že se něco dobrýho, novýho odevřelo, tak tam jdu. Že bych vyloženě se odevřel knihu a šel takhle, to ne. Takže po České republice ty typy nepotřebujete. A v zahraničí použijete někdy třeba toho michelinského průvodce? Jasně, že použiju. Proto já jsem byl proto, aby Michelin byl v Praze, že bychom úplně zmizeli z té mapy. Vždycky se koukám. I ve Vietnamu jsem koukal. A byl jste v nějaký? No, byli jsme tam v Bib Gourmand v jedné restauraci, to jsme byli v Saigonu. Ho Chi Minhovém městě, protože už to není Saigon. Tak jsme tam byli v jedné knedlíčkárně, Dim Sum, bylo to moc dobrý. Jo, měli jsme od zhora dolů, noste nám to, tak jak budeme dojídat. Která restaurace vás v poslední době zaujala u nás? Ty vado, je to spoustu restaurací, ale ty si nespomenu, abych se opověděl, jak se jmenovala. Mě bavila indická hospoda v Karlíně, to mě strašně bavilo, mají tam takový 2 pece, zlatý, měděný samozřejmě. A ta indická hospoda, od co to bylo nějak, to bylo špičkový. Tam jsem podle mě byl a já si myslím, nevím jestli je teď, ale jednu dobu byla nejlépe hodnocená na TripAdvisoru. To nevím. Ale tam je to vždycky pochybný, ty recenze. A zároveň vždycky na těch prvních místech jsou indické restaurace. Asi to možná hodně Indů se mi zdělá hodnotí. No, nebo ty... Co to vaří, že jo? Nemají co dělat? No, tak se to... No. Ne, ale to opravdu byla špičková. To jsem říkal, že po dlouhé době jsem si jako pochutnal. A teď jsme byli na jednom gastro tripu, jsme byli v Londýně a tam jsme fakt skvělýho indického kuchaře, který i měl 2 hvězdy, jak jsme tam byli. A tady to bylo lepší než v tom Londýně. Fakt ta hospoda byla skvělá. Fakt výborný. Ještě líznout zpátky toho Masterchefa. V jaké fázi by měl být ideálně dle vás ten výherce? Nebo jaký by měl být? Tak je krásný, že je každý jiný. Jo? Když si kouknete, kdo to za těch 5 řad vyhrál, tak každý byl absolutně jiný. A měl by to být jako už hotový kuchař? Nebo naopak vlastně první krok jako k tomu stát? První krok, to je začátek. To je začátek a vždycky, když potom se s nima bavím, ty, co to vyhrajou, tak oni, to je pro ně start a teď oni se musí rozhodnout, co budou dělat. A stává se, že se tam přihlásí někdo, koho musíte vyřadit, že vlastně nesplňuje ty podmínky toho amatéra?
Nám se to nestalo, ale myslím si, že předtím se to v jedné řadě stalo, že jsem musel vyřadit, že to byl kuchař. Myslím si, že jo. No, ale třeba, třeba potom, když Roman Saša vyhrál, toho Masterchefa, tak on se rozhodoval, jestli bude dělat, že si otevře restauraci. A já jsem říkal, tak ty jsi úplný blázen. Říkám, ty vůbec v žádném případě si neodvíjí žádnou restauraci. Dělej to, co tě baví, spoj to s tím, to, co máš rád, ale ty přeci neumíš být od rána do večera v jedné restauraci, věnovat tomu absolutně všechno. A musí se ten člověk sám rozhodnout a musí vědět, jaký on je a potom, co bude dělat. Ale to je jedno, jestli Masterchef nebo jestli je to normální kuchař, číšník. Takže musí se sám ohodnotit, jestli má na to a jestli chce strávit celý život v restauraci a doopravdy od rána do večera vařit. A udělal to někdo z těch předchozích účastníků, že si otevřel restauraci a má teďka úspěšnou? Zatím to nevím teda. Myslím si, že Jitka, ale ta nevyhrála, tak ta vaří v nějaký restauraci nebo má nějakou restauraci, ale nevím přesně kde. Já si myslím, že si někdo něco otevřel a myslím, že během covidu je to položilo. To si myslím, že jsem četl nějaký ten seznam bývalých výherců. A to myslím, že to nějaký bistro. Ne? Nejsem si jistý, co to bylo. Já už si to nepamatuju, jak to bylo ten seznam. No. Ale myslím, že to někoho položilo no, v rámci covidu. A tak vy taky během covidu jste se jako hodně vyjadřoval, že jo? Kolik peněz vlastně uniká a tak dále. Já už bych se k tomu nevracel. No. Já jsem vždycky říkal, že jsme mohli mít dvě Porsche Cayenne zaparkovaný venku a teď nemáme nic, ale pohodně. Tak to člověk zvládne bez toho. No, to ani potřebný. Že jo, já si to myslím taky. Přesně, to kazí charakter. Ale já jsem hlavně rád, že teda jste nakousli ten covid, že jsme si zanechali úplně celý personál, který jsme měli. Platili jsme ho pořád a kdyby jsme tohle neudělali, tak jsme úplně v prdeli. No. Tak to jste říkal, že ty lidi to jsou... To je základ, jako sám to neuděláte. Můžete být nejlepší kuchař světa, ale sám to neuděláte. Jaký vy máte vztah k fast foodu? Je to třeba něco, co byste i propagoval jako Přemek, kdyby vás oslovil nějaký známý fast food a přišel s tou velmi zajímavou finanční nabídkou? Tak musel bych asi prvně přivřít oči a vdát se za tím horizontem vidět to osobní ohodnocení, ale... To by bylo třeba to Porsche Cayenne. Ne, ježiš, to vůbec není můj sen. Vůbec. Ani trošku. Je to jiný model Porsche, chápu. Ne, ježišmarja, tady to jsou úplně věci, které jdou mimo mě, ale víte co, asi je těžký říct, že ne, teda lehký říct, že ne, ale já nevím. Mě nikdo neoslovil, takže já nevím, jestli bych do toho šel. Ale proč by ne? Zrovna jsem se chtěl zeptat, proč ne? Vlastně? Proč by ne? Já myslím, že... Víte co, ale když znáte Přemka, a on to opravdu do toho mekáče chodí, jo? Že to není, že on by jako kvůli tomu, že mu nabídli tu spolupráci, že by se změnil. Ne, on vždycky říkal, že když jede, vždycky se zastaví v mekáči, vždycky si dá ty jejich skvělý hranolky, které jsou nejlepší na celém světě, vždycky si dá cheeseburger a že to prostě on to fakt má rád. Jo? Takže když ho znáte, opravdu on je přesvědčený o tom, že je to dobrý. Což já teda úplně nejsem, ale on jo. A on tomu věří, takže proč by ne? Když jste přesvědčený o tom, že je to dobrý, tak proč byste to nepropagoval? Jo, já si myslím, že jestli tam byla nějaká kritika, teda samozřejmě lidi kritizují všechno, takže možná kritizovali i to spojení. Ale jestli byla podle mě nějaká jako oprávněná, tak byla vlastně na to, jak to bylo nazýváno, kontrolor kvality. Víte, když si člověk řekne, co tam, on tam zkontroluje, to je všechno jako nastavený, že jo? Mekáč nebude měnit všechny ty věci, co má zajetý a jsou všude na světě. Já mám velkou výhodu, že vůbec nevím, jak je to tam zavedený, ale kontrol kvality byl asi možná trošku... To si myslím, že... No hlavně pokud by tam na něco přišel a něco vypátral, tak to určitě nebudou publikovat pak ve společných videích, že jo? Ale dneska nebylo tak špatný počasí, ne? Docela ani nemrzlo. Jo, dneska bylo dobře. A co donáškové služby? Vy to nepoužíváte u Matěje, že byste sami rozváželi, ale co vy sám jako zákazník? Objednáte si někdy jídlo domů? Já si myslím, že když je takhle přesně, že si něco necháme dovíz domů, tak nejlepší věci jsou pizza a sushi. Jo. To jsou věci, které se jako fakt necháme dovíz, a dostanete to v té dobré kvalitě. Ale že bych se objednal nějaký jako jídlo vyloženě domů, to se neděje. Já mám rád, že se hodně jako u toho relaxu, takže já radši vařím sám, když už. Ale samozřejmě chodím do restaurací, není to tak. Ale že bych se objednal, jídlo to ne. Třeba včera jsem dostal chuť na uzeného lososa, tak jsem měl si koupit filety lososa, nasolil jsem to a pomaličku při 30 stupních jsem to vyudělal. No a teď
už se těším domů, jak jenom pláteček toho lososka ukrojím a dám se ho do úst. Takže to je pro mě dobrý fast food. A když už jsme teda u toho schánění potravin, tak kde si běžný člověk, jako jsme tady my dva s Martinem, můžeme koupit nějaký dobrý kvalitní potraviny? A dejme tomu, že se omezíme na klasické jako řetězce, supermarkety, hypermarkety. No, tak teď jste mi nahráli, ne? Tak jasně, Byla je moje gusto, takže já bych už chodil jenom do Byly. Je nějaký řetězec, který je vyloženě vyhlášený tím, že má třeba jako lepší maso nebo takhle. Co jsem slyšel já, říká se třeba, že Globus má dobrý maso. Tak. Aha, nevím, já chodím jenom do Byly. Ale tak když jsme u spoluprácí, tak podle mě už to nemáte, ale dřív jste byl tváří značky Oris. Ano. To už nejste. No, ale pořád s nima spolupracuju s Koskovem. Pořád s nima spolupracujete. Pokud se nepletu, co jsem zahlíd, tak dneska hodinky máte od jiné značky? No, já jich mám hodně. Já jsem trošku uchylnej na hodinky. To je moje asi, jak jste se bavili, jak jsme se bavili o těch autech, tak to mě vůbec nezajímá. Nebo ne, nezajímá, ale mám rád jednu značku auta a v hodinkách mám jich víc, no, mám hrozně rád hodinky. Ale ne všechny na jedné ruce. Ne, to ne. Na jednu. To ne. Ale tak o tom se můžeme pobavit. Já totiž u vás vidím většinou jedny hodinky, nebo nejčastěji, Nejčastěji jedny, ale tak jaký máte další? Protože lidi to bude samozřejmě zajímat. No tak nejčastěji máte, kolik máte času? Máte Rolex Submariner, který máte podle mě i teď na ruce. Teď mám na ruce, no. A jaký další teda, když vás hodinky zajímají? IVC mám, Piloty, pak mám Abloty, pak mám několik Orisů, pak mám Tag Heuery, několik. Jsem uchylnej, no, takže mám jich dost. A jak jste se k tomu dostal? Mně se vždycky líbily hodinky a myslím si, že muž, že je to prostě šperk na muže, jako, který by měl mít. Pánové, vy mimochodem máte taky krásné hodinky, co jsem hned očíhnul. Člověk to tak má, že když se o to zajímá, tak je to první věc, na kterou se podívá. Vy máte náušnici, já jsem chtěl říct, kdybychom měli kruh na náušnici takový, že by to nebylo takový, jako když máte hezký hodinky. Že to je elegantní a myslím si, že to dělá prostě muže. A bylo to třeba, že první hodinky jste dostal od rodičů, nebo? Ne, já jsem úplně první hodinky nevím, ale první hodinky, které já si pamatuju, máme je dodnes, tak to byly Tag Heuer Monaco, modrý. To je úplně klasická hodinka a to jsem tenkrát jsem je dostal od Davida Železného, který už bohužel nežije, a od Víta Hepnara, což je sommelier, takže z Letroar jsem dostal jako poděkování, jsem dostal tyhle hodinky. To je hezký dárek. A to vás přivedlo k tomu, jako že jste se o to začal víc zajímat? Asi jo, protože jsem vždycky chtěl mít nějaký hezký hodinky, no a teď už moje manželka mi vždycky říká, jestli přijde s nějakýma hodinkama, tak už mi nechoď domů. Ale musíte vysvětlovat, že to může být i dobrá investice, samozřejmě. No, já jsem udělal to chytře, víte, já jsem jí koupil taky jedny hodinky, jo, který ona už taky nesundá. Říkala, že nikdy v životě nebude nosit hodinky a už je nesundává ani na noc, takže šel jsem na to trošku obklikl. Jaký další máte vysněný? Třeba na který jste zapsaný? Ježišmarja. No, mám jedny. Teď jsem viděl krásné hodinky Moser. Taky malá taková švýcarská firmička. A tam jsou nádherný jedny hodinky, které se mi hodně líbí. Tak možná, když budu hodně pracovat, tak si je budu moct třeba za 10 let dovolit. Takže to není, že byste se úplně držel jako jedné značky? Ne, spíš ne, tak ne, jako ne, různě od každé? Mám právě rád, model, když se to trochu střídá. Že každý den si můžete vzít jiný hodinky, jak je to hezký. A máte nějaké třeba vysněné, jako ze Svaté trojice, APčka, Patek Filip a takhle Vacheron? Asi ne. Není tam nějaké? No tak až budu dospělej, že jo? Až se dostanu z té puberty, tak asi Patek Filip by nebyly špatný, no. Ale přeci jenom to už je trošku jiná cenová kategorie, než si můžeme dovolit. Já jsem se dočetl, že jste se také podílel na konceptu restaurace v Grand Hotel Pub. No, ne na konceptu, ale dělal jsem tam nějakého kontrolora kvality. Jo. Ne, no, jezdil, jsem přišel, tam, jezdil jsem tam školit personál, asi rok a půl jsem tam jezdil školit personál. Teď do toho stávajícího, co tam teď je? Teď vlastně do té restaurace, která teď je aktuální. Do Pupu, no, ale to už je dlouho. To už je asi 9 let. Jo, no tak to možná bylo ještě předtím. Předtím. Ředitel se měnil. No, tak to ještě byli starý. Tak to bylo ještě předtím. A byl jste tam teďka, protože ono se to tam dost změnilo. A k lepšímu nebo k horšímu? K lepšímu. No, byl jsem tam, teď jsem měl tu možnost tam spát, protože tam mám
jednoho kamaráda a samozřejmě i s panem šéfkuchařem se známe. A byl jsem tam a je to moc hezký, jak předělali i ten bar skleněný, to jako to je nádherný hotel a hlavně to má, přesně jenom tam vstoupíte a má to to kouzlo, ten nádech toho. Člověk vidí ještě ty osobnosti, co tam byly na těch fotkách. No. O, tak to já tak na to nedám, ale je to, tak to ono, kouzlo je nádherný. Je, i když si člověk přečte tu historii, kdo tam všechno byl ubytovaný. Jasně, a to je skvělý. Mě zajímá, často vídám v restauracích, to je úplně asi běžný koncept, párování jídla s vínem. Ano. Ale nikdy jsem asi neviděl, a nevím, jestli to je jako jenom výplod mý fantazie, anebo se to opravdu někde může dít, že se páruje jídlo s nějakým jiným pitím. A může to být klidně jako Coca-Cola Fanta. Že prostě bych měl na menu napsáno, tohle jídlo se hodí ke Coca-Cola, tohle se hodí ke Sprite a takhle. Tak viděl jsi to někdy? No, ke Coca-Cola asi ne, ale, ale dělá se i nevinné párování. Takže bez alkoholu, že to se dělá hodně často. I se dělá pivní, že jsou různý piva, že se to napasuje k těm jídlům. Ale já jsem trochu staromilec. Takže já jako, když párování, tak by to mělo být s vínem. Já jsem si vždycky právě říkal, jestli by mi někdo mohl jako doporučit právě, co si dát přesně k tomuhle tomu jídlu. Protože když si dám guláš, tak přesně ta kola se k tomu jako úplně nehodí, ale vlastně ten... To by se hodila kola, ne? K tomu. No, jako radši bych si k tomu guláši dal pivo třeba. No. No a právě si říkám, jestli by mi ten číšník, servírka mohl jako doporučit říct, pane, k tomu guláši si tu kolu nedávit, já bych vám radši doporučil tady naši desítku. Ale oni jsou i vodní someliéři na vodu. To nevím, jestli víte. To jsem asi neslyšel. No, že normálně jsou různý vody, jedna je slanější, jedna je sladší, jedna má jiný perlení, druhý má to. Už je to trochu jako přistřižený podle mě, ale existují i someliéři na vodu. To už člověk pak neví, co by. Jo, no. Já si myslím, že by to mělo zůstat tak, jak je. Ale právě, že to nealkoholické párování je teď hodně, hodně se dělá. No, když jsme u té vody, tak bylo taky, se řešilo, jestli by kohoutková voda měla být v restauraci zadarmo. To já nevím, no. Tak co si myslíte vy, když platíte ten personál, platíte tak jako, asi bych... to elektro, všechno, ne, aby tam... Jako nečekal bych, že něco bude zadarmo. Přesně, mělo by to být za nějakou jako, normální cenu. Jako divil bych se, kdyby byla nějaká, nevím, dražší než většina nápojů, co tam je. Ale zadarmo bych asi neočekával. No, určitě, ale málo kdo jako dělá jenom kohoutkovou vodu. Oni většinou, my třeba ji filtrujeme. No. Ne, my ji filtrujeme. Právě, že víte co, já třeba vůbec nechápu, jak si může dát do vody citron. Já to, jako je to jenom moje, moje to, že mi to úplně změní chuť té vody. To se nenapije, to přeci úplně tak jako... No je to voda s citronem, není to voda. No, no jako když si dám tady můžeme používat i značky, tak když si dám matonku, tak tam chci ten citron, chci cítit přeci ty minerály, chci cítit tu slanost, jaký má perlení a chci přeci cítit tu matonku a nechci cítit citron. Mě vždycky trošku překvapilo, když mi někdo do té koly hodil citron. No. To jsem si vždycky říkal, tyjo, možná se mě měli zeptat, já jsem třeba nechtěl kolu s citronem. Já to nenávidím. Jako u té vody by mi to asi nevadilo, nevím, četl jsem něco, že to pomáhá, nevím, na spalování, je to zdravější, ale vlastně jako... Do té koly jsem si říkal, jo, možná kdybych si dal jako kolu twist, nebo jak se to jmenovalo s tím citronem, tak to by dávalo smysl, ale takhle jako ne. No, takže... Ale zase, když se někdo připlazí, jakože umírá žízní, tak bych mu asi vodu z kohoutku zadarmo dal. No. Ale to já taky, tak nejsem nelidá, že jo. Ale zase je lepší, když je trošku spoplatněná, že jo. Pak chutná i líp určitě. Je pravda, že vám z toho kohoutku taky zadarmo neteče. No jasně, že jo. Ale o to nejde, ale ta služba není jenom o tom, to, co je prostě v té skleničce nebo v tom hrníčku. Ta služba je nájem, elektrika, zaměstnanci, prostě všechno to je ten balíček, jo? A to si málo kdo uvědomuje, že když si koupí jako vepřovou kotletu a udělá si ten řízek, tak se ho udělá třeba za 50-60 korun, ale to už je jako všechno, co on do toho dá, ale neplatí už potom ty další věci, jo. A neplatí nový stroje, neplatí nový konvektomaty, neplatí to, že někdo utrhne na záchodě kliku, že jo. Tak to je pořád okola. Před lety tady byl koncept, který teda teď už není, a to Maurerův výběr Grand Restaurant, kde byly super restaurace, které nabízely levnější degustační menu v určitý období v roce. To teda skončilo. Myslíte si, že tenhle ten koncept tady má význam? Že chápu, že pro lidi je to zajímavý, že si zajdou do nějaké restaurace, kterou si třeba normálně
nevyberou, protože by jasně. na to degustační menu neměli. Ale má to smysl pro ty restaurace? No tak tam byl ten záměr, nebo ta myšlenka byla tak, že je to v lednu, v únoru, kde není tolik kšeftu. Jo, že se naplní. Jste říkal, že teďka v lednu jste to měli vlastně trošku. V pondělí jsem říkal. No a teďka v lednu. No ale v pondělí. No a teď máme lednu. Dneska už je zase plno. A takže ta myšlenka byla, že zaplnit ty ne úplně plný měsíce, takže to byla ta myšlenka, takže proto levnější menu. Ale podle mě trošku potom zase se sklouzávalo v tom, že to menu bylo jasně daný, byly to tři chody a pak se to šidilo. Já si myslím, že přece jenom by měli všichni ty restaurace prostě držet si ten svůj standard. A je to asi blbý říct, ale já to normálně řeknu, když na to ten člověk nemá ne peníze, ale když na to nemá tu chuť si tam jít a si to zaplatit, tak prostě si musí vybrat jinou restauraci. Já taky prostě nebudu chodit v Paříži do třívězičkový restaurace, kde to meníčko stojí 1200 €. Prostě si to nevyberu, vyberu si jinou restauraci, která je mi příjemnější a mám na to chuť a mám na to i ty peníze. Já si nemyslím, že taky nedostanete takovýhle hodinky třeba, co máte vy za 1 000 Kč. Prostě nedostanete. Každý to má prostě svoji cenu a to by se mělo držet. Takže vlastně asi nefungovalo, já teda nevím, jestli to byl ten záměr, možná trošku jo, že ty lidi tam přijdou, teď to jako oskoušej, třeba se jim to bude líbit a přijdou znova, což si myslím, já nevím, nefungovalo to prostě, ty lidi tam asi pak znova, že to byla jiná sorta lidí. Určitě. Ale můžu o tom říct někomu, kdo si to třeba dovolit určitě, může. Určitě. Já jenom si nemyslím, že, víte co, protože to bylo tak, že vy jste si zaplatili to menu a ta restaurace zaplatila vstup tomu Maurerovi výběru, zaplatila vstup, takže nějaký vstupní poplatek a ještě odevzdávala nějaký procent, já už si to nepamatuju přesně, jak to bylo. Takže potom, aby to jídlo bylo kvalitní, tak a ještě na tom ta restaurace něco vydělala, tak přece jenom museli jste někde malinko ubrat. No, určitě bylo menší, nebylo tam tolik chodů, v tom degustačním menu, co jsem vždycky koukal. A je pravda, že byly tam třeba restaurace, které dali jenom jeden ročník a pak už to neopakovali. Protože vím, že Alcron tam byl třeba na začátku, což pak samozřejmě nedávalo smysl, získal michelinskou hvězdu. Každá ta restaurace se musí rozhodnout sama, co chce a co nechce. Spočítat si to, hodit to na papír a říct si, tohle má pro mě smysl, tohle ne. Takže spíš asi myslíte, že tohle už je teďka mrtvý koncept? Tak žádný takový další koncept není, tak asi jo. Je asi pravda, že by to tady někdo udělal, kdyby o to byl zájem. Vlastně. Ale každopádně pan Maurer to udělal velmi, velmi dobře, velmi chytře. A když ty restaurace to chtěly, tak proč by to nedělal? Si nemyslím, že je špatně. Ve 20 letech jste odmítl nabídku pracovat pod Zdeňkem Polreichem. A ten důvod byl, že jste se ho bál. No ježišmaré, teď jsme ještě byli... Promiň, Zdenku. Ještě větší zrůda než teď. A nemyslím to jako zrůda, že jak vypadá, ale byl strašně přísný. Já jsem s ním mluvil. Tenkrát jsem měl nastoupit do Alcronu, že jo. A jsem s ním mluvil a z něj šel takovej strach, že jsem říkal, tak na toho Magora nemám. A šel jsem jinam. A bylo to teda, že jste s ním ještě neměl předtím jako osobní zkušenost, že byste pod ním bylo to spíš jako, jak působil. Jasně, působil na mě, ale teď jsme na dobrý, proto si můžu říct takhle tady to, protože asi ne úplně kamarádi, ale známe se velmi dobře a občas si telefonujeme, tak děláme si legraci ze sebe, takže proto tady to můžu říct, já si ho velice vážím, udělal pro tu gastronomii strašně moc. A je to skvělý člověk, skvělý kuchař. Teďka by měl být v České republice nový koncept v reality show Hell's Kitchen. Nevím, jak se to bude jmenovat v češtině. Hell's Kitchen. Zachovají ten originální. Nebo Pekelná kuchyně možná. Těžko říct. Tak. A tam by měl být Radek Kašpárek. Ano. Já vždycky, když jsem viděl tenhle ten koncept, kde byl Gordon Ramsay, tak jsem si říkal, to by byl přesně třeba ten Zdeněk Polreich, který jako působí trošku jako, že z něj ten strach. A působí tak i Radek Kašpárek? Jste s ním nikdy nemluvili? Osobně ne. Tak působí. Takže se tam taky hodí. Přesně. Jo, hodí se. Já myslím, že to je asi přesně buď Zdeněk nebo Radek. K tomu se hodí přesně tady ten styl toho pořadu. Já ani Přemek bychom to dělat nemohli. Že byste byli... A zase? Drsný. No já si právě říkám, jestli člověk tam už musí hledat i podobnou tu hlavní tvář, jestli je to jako daný...
v tom konceptu. Protože jo, někdy, to myslím, bývá. Někdy to bývá. Někdy jako, to bývá, jakože se hledá vlastně je to drsný. Tam doopravdy jsem zvědavý, jak to teď pojmou. Tady tu reality show, ale je to, když to znáte, viděli jste to určitě, je tak to je to drsný. Zpátky, co a je to drsný, no. Takže tam bude se hodně křičet. Bude to... Zprostě nadávat. Nevím. No tak v tom originále bylo hodně vypípávání, no. No tak, rádi taky nejde. Daleko od piči. Vy jste zmiňoval to, že už si lidi navykli cestovat kvůli dobrýmu jídlu. Tak kam nejdál jste cestoval za dobrou kuchyní vy? Co je vado, jako jak? Já pořád cestuju za dobrou kuchyní. No dobře, ale jako vyloženě, že jste jeli jenom kvůli tomu, že jste si řekl třeba, tak pojedu teď do této konkrétní jedné restaurace do Paříže třeba. Tak poletím. No tak to dělám pořád. No a kolik to bylo nejdál teda kilometrů? No nejdál, to jsem nikdy neměřil, a teď zrovna to bylo, teď to byla Salamanka, předtím to byla Paříž, Londýn. Vždycky jdeme za tou gastronomii, za tou restaurací, takže jako jo, velmi často, každý rok několikrát. Byl jste takhle i v Americe? Byl jsem v Americe, byl jsem na Floridě, ale tam moc gastronomicky to pro mě nebylo. Gastronomicky, jinak je to super. Ale... To by vás to třeba lákal v Americe. Kde je to jako zajímavý gastro? Je to ten jih? Ale já to nevím. Nemáte tam nějaký místo, kam... Mě Amerika nikdy moc nelákala. Nevím. Nikdy mě to moc nelákalo. A to je Latinská Amerika, střed, jih. Tam to bude asi podobný tý španělský kuchyně. Asi jo. Ale nevím, nikdy jsem o tě nepřemýšlel. Láká mě Asie, láká mě takhle tady ta Evropa, ale možná jo, možná nikdy pojedeme za hovězím masem. Nevím, ale teď to nemám v plánu. A když jste zmiňoval tu vysněnou zemi, tu destinaci Japonsko, tak máte tam už vybraný vytipovaný nějaký podniky, kam byste se chtěl podívat? Ne, ještě ne, teď šetřím teprve. Protože to je hodně drahá země, takže na to se musí ušetřit, takže až to bude v polštáři doma, tak pak se rozhodnu. A zase 3 týdny, měsíc? Ne, vůbec, já už nechci nikdy takhle daleko, teda dlouho. Pro mě to bylo strašně moc, já jak jsem trošku hyperaktivní a jsem trochu, jakože musím pořád v práci nebo pořád něco dělat, tak pro mě už ty 3 týdny byly strašně moc. Říkal jsem si, že 14 dní je max, kde nikde můžu být. Když máte tolik projektů, tak zkoušel jste někdy podnikání i mimo gastro? Rozjel jste něco jako úplně, co nebylo spojeného s vařením? Šefče, drž se svého kopita. Teď začínám sázet na sport, no, tak možná mi to něco, něco hodí. Na Spartu. Na Spartu, no, tak tam mi to dělá radost, takže to je cajk. Teď jsem sázel na Soukupa a docela to vyšlo, takže cajk. Jako v jeho boji, jo? Jo, z legrace jsme to dali a šlo to, no. Tak tam byl kurz skoro 3, ne? No právě, no, to bylo docela dobrý. To je dobrý, no. No, když jsme naťukli tu Spartu, já jsem vás tam už několikrát viděl na stadionu. Jak jste se k tomu dostal? Byla to už rodinná věc? Že... Jo, táta je slavista. Takže to bylo spíš, asi jo. No ale tak víte co, teď jsem dostal úplně nádherný e-mail, jsem dostal, že psal nějaký člověk, který byl u nás teď v sobotu na obědě a psal, že si nemohli vybrat lepší místo na oslavu ne narozenin, ale že byli spolu prostě nějaký výročí, 20. výročí, že si mohli vybrat lepší restauraci, že to jídlo bylo výborné, že obsluha byla výborná a že je vidět, že jsem Spartan, protože slavista by to jako neuvařil. Fakt to tam napsal. To je dobrý, ne? A chodíte na každý zápas? Máte... Ne, když už já nemám tolik času. Já jsem si říkal. No. A máte jako permanentku? Nemám permanentku, mě tam vždycky někdo protáhne. Ne, jakože bych neplatil, ale že kamarádi mají, tak vždycky se toto. Já nemůžu mít permanentku, teď abych tam pořád nebyl. Je pravda, že vlastně, když člověk nechodí pravidelně, tak musí ty lístky nabízet a kdyby je nenabízel a bylo volné místo, tak o to přijde. No, tak což proto já se vždycky tam nějak dostanu přes kámoše. No. Což je ale jako dobrý systém. Je to dobrý systém, to víte, že? Myslím, ale já bych to nevyužil. No. Ale samozřejmě ani jeden zápas jsem nevynechal. Aspoň v televizi, v telefonu. Jo, tak to je srdce. Teď se nám daří, tak uvidíme. Doufejme, že tu slávy trošku pokoříme. Já tady mrknu na dotazy od našich diváků a podporovatelů. Honza Hlaváč se ptá, dobrý den, můžete při hodnocení použít ňam ňam, je to fresh, nebo je to zakázáno? No, můžeme, ale tak nejsem blbej, ne?
Janka se ptá, dobrý den, už jste dostal pozvánku do Stardance, jestli ne, šel byste? No já bych hrozně chtěl, ale oni mě dvakrát odmítli. Takže nabízel jste se sám. Já jsem se nabízel a nechtěli mě, no, tak když mě někdo poslouchá, tak jako příště to teda vezmu. No. Já bych šel, mě to strašně lákalo. Vy už jste dostal ale určitě pozvánku. No nedostal. Ne? Ne. Ty, já jsem někde slyšel, že jste ji... Neodmít jsem, ne určitě, já bych tam šel hned, mě to bavilo. Fakt byste šel do toho? No jasně, to je super, ne, když umíte dobře tancovat. No. To je skvělý. Hmm. Šel bych hned. Peče celá země, nebo jak se to jmenuje, to bych nešel, ale do Stardance bych šel. Prej je to ale jako strašná řehole. No právě. No. To bych hrozně chtěl. No. To by byl zápřah ještě právě. V rámci vašeho podnikání. No, tak já jsem teď trošku sedal i trochu zase zpátky na nějaký sport, takže je to legranda. A chodíte si zahrát třeba i fotbal, když takhle sledujete? Fotbal moc ne, já chodím na tenis a teď jsem začal, už půl roku chodím na thajský box. Hmm. A kam chodíte? Já mám kámoše, který se jmenuje Jirka Mejstřík a trénuje českou reprezentaci thajského boxu a u nás v Popovicích, tam je takový gym, tak tam chodíme. Každý ráno. Takže z toho pak vznikla ta sázka na Soukupa, že to sledujete? Ne, tak sleduju to, ale to byla spíš prdel. Já když jsem ho viděl, to jo, tak říkám, tak ty nemůže určitě vyhrát. A bylo to dobrý docela. ještě, že byl diskvalifikovaný. To bylo dobrý. No a kdyby přišla nabídka na zápas pro vás? Ne, vůbec. Já vůbec nechápu, jak to někdo vleze do té kleci. To jsou plný magoři, ty jo. A je to teda jenom, že chcete být fit, baví vás to? No jasně, mě to baví, tak je to zábavný. Hlavně se dostanete úplně, že ze sebe dostanete úplně všechno. Skvělý. A tohle říká spousta lidí, že třeba když dělají jakýkoliv jiný sport, tak pořád třeba myslí na tu práci, když běží. Pořád to tam v hlavě mají, protože prostě ty myšlenky tam jsou. Ale když dělají ten bojový sport, tak jim to prostě nedovolí. Že ta hlava úplně vypne. Že ve chvíli, kdy začnete přemýšlet, tak dostanete přes držku. Přesně, je to tak. No. A ono, já jsem si to nikdy nedokázal představit, jo, ale ono třeba jenom dvě, tři minuty boxovat do pytle. Jako. Klidně jen třeba na 60%, tak je to takový záhul, že to je prostě neuvěřitelný. Zase to jsou úplně jiný svaly, který člověk normálně nepoužívá, zvlášť takhle. A přesně to říkal i Mark Zuckerberg, nevím, jestli jste to viděli, jak on začal docela dost trénovat MMA, že pro ně je to ten sport, kde jediný vypne tu hlavu. Jo, je to tak. On furt přemýšlí samozřejmě, že o Facebook, další věci, ale že to je to MMA, kde prostě dokáže vypnout. Takže to je asi pokud. Je to skvělý. Všem to doporučuju. Hlavně dostanete občas přes držku, jak potom nelítáte ve oblacích. Přesně, člověk to trochu posadí se zpátky na zadek. Přesně tak. Fishtron se ptá, kvalitní voda dělá chuť jídla z obrovské části a když chutná k pití, posune jistě dál i samotný pokrm, než chlorovaná z kohoutků. Používá se někdy balená voda k přípravě? Vyhledává se někdy i minerální typu magnézia, perlivá či neperlivá? Já myslím, že kdyby se tam dala minerální voda do toho jídla, tak by to nebylo dobrý. Jo, ono má v sobě ty minerály a to jídlo by bylo trošku jinak ochucený, takže já bych z toho nevařil. Hmm. A my máme velmi kvalitní kohoutkovou vodu, tak proč nevařit z toho, co máte? Ale my většinou... Myslíte obecně u nás, jako v České republice? Ano. A já si myslím, že když uděláte vývar z té kohoutkové vody a potom všechny ty jídla děláte z toho vývaru a je to jedno, jestli je zeleninový nebo masový, podle toho, co děláte za jídlo, tak je to dostačující, proč tam budu rvát nějakou petku. To je zbytečný, ne? Ještě budu zatěžovat dál naší planetku. Ale je pravda, že to určitě má jako vliv na ty potraviny, ať už se to na ty jakoby suroviny, které se do toho dávají, nebo ne. Protože že když jsme byli na té degustaci u piva, tak tam říkali, že přímo jako plzeňský Prazdory používá nějakou speciální vodu, protože tam to hodně na tom závisí, že jakou to bude mít chuť. Ano. A třeba, jak vybíráte ty nápoje, které nabízíte? Ty balené kola, nějaká ta voda vlastně je tam balená. To za váma přijede ten dodavatel a zrovna u té vody. Je to pro vás důležité, jakou tam nabízíte? Je to pro nás důležitý, ale my hodně právě jedeme tu filtrovanou vodu do karafy. Hmm. A pak máme, co se týče vody, tak ve velké restauraci máme matonku. Já myslím, že matonka je skvělá. Že se to hodí i k tomu českému konceptu. Je to úplně výborný. A ve velké restauraci, teda v malé restauraci, tam máme francouzskou a italskou vodu. Zase, protože ta kuchyně je trochu jiná, tak aby to bylo dobrý k tomu. Lehce slanou.
Jak vypadá ten filtr potom, když ho nějakou dobu používáte? Co to všechno zachytí? No jasně, ale jako co to chytí? Jako my doma nefiltrujeme vodu, prostě pijeme tak, jak vy čistou kohoutku a vždycky si říkám, jestli to má jako význam nebo ne filtrovat. Co to všechno jako zachytí? Já to třeba, a to jste mě dostal, já to asi nevím, to se budu muset zeptat. To mě nikdy nenapadlo se na to zeptat, protože vždycky ty filtry vyměňují. Jestli to není jako jenom marketingový tah nebo tahák na naše peníze. To by nás, vidíte, to by nás možná okradli, že jo? Jestli to jako opravdu něco dělá. Nebo no, určitě to dělá, už tak zachycuje to nějaké nečistoty, které tam můžou být, že jo? Protože přece jenom občas se nám stane, že ta voda je jinak zbarvená, že jo? Se trochu stává, ale to jste mi dostal, to nevím. Já jsem se tady ptal, jestli jste někdy rozjel podnikání mimo gastro, že jste říkal, že je důležitý se držet toho svého kopyta, ale spousta lidí, co je zase naopak mimo gastro, tak se snaží rozjet něco v gastru. A většinou zkrachuje. A většinou zkrachuje, je to tak, prostě měli jsme tady Michala Suchánka, který tady vyprávěl, jak měl hospodu. A že nikdy v životě by to nechtěl. Přesně, úplně to zkrachoval a spoustu dalších lidí. Tak čím to je, že lidi tak láká to gastro, že si myslí, že zvládnou restauraci, že zvládnou nějaký bistro? Oni by to zvládli, ale museli by ty svoje věci, které normálně dělají, museli by je dát pryč a museli by se věnovat tomu gastru. Že jo? Oni by to možná zvládli, když by tam byl každý den sucháč na tom place a roznášel to pivo, tak by to asi ty lidi za ním chodili. Tak vemte si střídačku, že jo? Tak to má nedvěd, tam mejou ty půl litry, že jo? Hodně se tam, nevím, jestli je to baví. A tam je to hodně malinký, teda. Nevím, jestli je to baví ještě, ale myslím si, že ten záměr byl z toho, že tam chtějí být, že tam chtějí se pohybovat. No a to funguje. Tak pro chlapa je to dobrý, že jo? Je v hospodě a zároveň ale v práci, takže doma to obhájí. Jo, já to moc neobhaju, teda, že jsem pořád v práci. No. Teď jsem měl mít víkend volno, v sobotu jsem vařil pro jednoho takového zajímavého pána v Karlových Varech. V neděli jsem byl v práci a včera jsem taky byl v práci a teď zase budu celý týden v práci, tak nevím, jestli. Já myslím, že spíš jako obhájí člověk tu hospodu. Jo, tu hospodu. No, než tak takovou práci. No a je to blbý, no, protože to máte přesně 3 kroky k výčepu a to pivo si můžete dát, já jsem taky už dneska jedno měl. A můžete říct něco k tomu vaření, jak jste pro někoho takhle přímo vařil? Ano. Pro koho to bylo? Nebo... To nebudu říkat, jak pro koho to bylo, ale bylo to docela zajímavý. A to bylo jako pro jednoho člověka? No, bylo jich 6 těch lidí, 7, ale jako on vyloženě chtěl abych mu uvařil. Stává se to často? Jo, stává se to často. Že lidi chtějí, ale já většinou odmítám. A je to teda, že ten člověk musí, samozřejmě je mi jasný, zaplatit, ale za druhý... Ne, to neplatil. Ne? Ne, to bylo z přátelského toho. Takže vám ten člověk musí sednout. No, jasně. No a kdyby si někdo takhle chtěl zaplatit, tak... Má tu možnost? Já jsem drahý a nic neumím. Ne, ježíš, má možnost, ale spíš to nedělám. Spíš to dělám pro kamarády, pro lidi, který mám rád, který poznám a jsou pro mě zajímavý. Tak jim uvařím jako velice rád, ale že bych to dělal vyloženě na biznis, to ne. Zase pro mě nejdůležitý potom být doma, starat se o rodinu a nebo být v práci, aby právě když jsou u stolu Honzy Punčocháře, aby tam ten Honza Punčochář byl a nevařil někde po všech čertech. Celou dobu jsme se tady bavili o tom, jak jsou nejdůležitější ti zaměstnanci, jak je těžké je najít. Stalo se vám někdy, že jste někoho musel vyhodit za nějaký prohřešek, že byl tak velký, že vlastně šel z fleku pryč? Asi ne, to se mi nestalo. Nebyl tam někdy, protože ještě než jste měl svoji restauraci, tak jste pracoval někde jinde, že tam někdo zradil tu důvěru? Nepamatuju si to, že by se mi to někdy stalo. Protože třeba, jak jste říkal, že spousta lidí se snaží pustit takhle do toho gastropodnikání a nevyjde jim to, že by jim to možná vyšlo, kdyby tomu věnovali 100%. Aha. Tak my sami jsme tohleto řešili, vždycky byl ten sen mít vlastní bar, už jsme měli tady prostor, o dvě ulice tady od nás, takže centrum, super, už tam dřív byl bar, takže to bylo jako na to všechno skolaudované, samozřejmě by se to tam muselo celý předělat. Byli jsme tam na prohlídce, už jsme zvažovali, ještě to byl městský prostor, takže taky super, zvažovali jsme už podat tu nabídku, ale vlastně ten důvod, proč jsme do toho nešli, přesně ten, že bychom tomu nedali těch 100%. Asi. A ještě, že jste to neudělali. No jo. Jako jo. Takhle v tom jste dobrý. Jak bychom tady neměli na ruce hodinky, že jo? No. Měli jsme korálkový náramek. No, přesně tak. A taky korálkový náramek už. Může od Rolex. No. ale přesně, jakože podle mě spousta lidí si myslí, jakože
to stačí mít jako takhle bokem. Ne, to je nesmysl úplně. A proto jsem se ptal, a to jsme se taky báli, kdyby tam člověk pořád nebyl, a jestli mu to ty zaměstnanci pak třeba nerozkradou. Říká se to, no, že vám bar rozkradou, když tam nejste každý den. Počkej, já se podívám, kolik je odevřených účtů. Podívám se na kameru do kuchyně teď. Já nemám neujídá. Kamery. Nemám kamery, ale je spousta jako majitelů restaurace, který to má normálně. To špizujou to pořád. Já jsem slyšel od jednoho známého, který měl bar, vlastně, že si tam jako ty lidi prodávali svoje vlastní produkty, že logicky mimo účet. Pak dokonce tam prodávali i nějaké jiné věci, drogy a takhle. A to vynášelo taky... asi, ne? Do té doby, než na to přišli. No jasně, ale ne tomu majiteli toho baru, no. Takže přesně, no. Tak si tam jako rozjedou svůj vlastní biznis a to majitel těžký, se pak diví, že nemá žádný tržby, ale přitom bar je furt plný, co? To je divný, no. Vám teďka vyšla kuchařka. Když si já koupím, zvládnu to i jako úplný amatér. Právě, že jo. Pro začátečníky. Není to pro je to i pro začátečníky. Je to jsou jednoduché recepty, které si udělá prostě normální, inteligentní, teď jsem chtěl říct ještě další věci, to nebudu říkat, takže normální člověk. Už bychom museli vystřihnout, potom bych pokračoval. Takže jo, to jsou prostě recepty, které si uvaříte doma. Ne, asi všechny. Není to jenom pro kuchaře? Takhle. Ne, no určitě ne. Já jsem chtěl, aby to bylo právě kuchařka pro širokou veřejnost, aby to bylo propojené s naší restaurací, aby to bylo propojené s naším Instagramem, aby ty lidi, kteří k nám chodí, mají to rádi, aby si to mohli vyzkoušet doma. A teď se to fakt jako hodně povedlo to, že ta zpětná vazba tam je. Je to tam i rozbité vajíčko, já tam nevím, jak se to všechno nazývá oficiálně. Karamelové vejce je tam také, všechno je tam. Kapří hranolky, držková. Všechny věci, které jsou pavouče. To nejlepší. A máte nějaký svůj vlastní recept, nějakou ingredienci třeba, kterou si střežíte a nechcete jí dát veřejně? No. Jako já třeba, nevím, tajný recept na strouhanku v KFC, který možná už ani netajný není, ale... No to není tajný vůbec, ale ne. Ale nějakou dobu byl. Naopak, ježišmarja, ať já jsem nikdy v životě nezatajil žádný recept, který jsem měl, protože já si myslím za prvý. Když dva dělají to tež, to není to tež. A za druhý, ať si to prostě všichni vyzkoušejí. To super. To je přesně to, že když si to udělají doma, pak si zase přijdou k nám ochutnat. Má to být propojený. Takový ty recepty, co jsou jenom tajnosti šéf kuchaře, to má blbost. Je to jenom jídlo, ne? Není to jako nic, čeho bychom se měli střílet. Je to tak. Tak my budeme držet palce s novou restaurací. To bude za dlouho. 2025 jste říkal? No, doufám, že to stihnem. Asi jo. Tak zatím mají lidi možnost jít k Matějovi, přesně, koupit si kuchařku. No a pak já vás pozvu rád, abyste ochutnali náš grill. No, my rádi. Tak děkujeme za váš čas. Já děkuju. Děkujeme i vám, že nás sledujete a podporujete na Patreonu. Díky a ahoj.